Tento díl je taková moje libůstka. Ukájím tím svoje odborné nebo spíše analytické ambice. Při tvrdé práci jsem se nezapomněl dívat kolem sebe a kromě těch 3 hlavních rostlin, které jsme likvidovali, jsem zdokumentoval i řadu dalších invazních nebo potenciálně invazních rostlin. Myslím, že je v této souvislosti důležité i připomenout rostliny expanzivní a pak zdůraznit, kdo za to všechno může. Česká příroda je krásná, ale někdy trochu vzpurná. Ne kvůli sobě, ale kvůli rostlinám a živočichům, které sem vůbec nepatří. Dnes se podíváme na invazní druhy rostlin u nás na západě Čech, které se k nám nenápadně vetřely a teď nám občas dávají docela zabrat. A věřte mi, některé z nich se v přírodě chovají jako terminátoři. Invazní rostliny jsou druhy, které do naší přírody nepatří, nejsou totiž původní. A protože zde nemají dostatek přirozených regulačních mechanismů, například býložravce, housenky, ptáky, plísně, dokážou se v některých podmínkách šířit velmi rychle. Vytlačují původní druhy, mění prostředí kolem sebe a způsobují ekologické i ekonomické škody. V České republice dnes evidujeme oficiálně 20 invazních rostlin. A možná vás překvapí, že 11 z nich jsem potkal cestou kolem Ohře pod Karlovými Vary. A některé z nich možná máte i za domem. Invazní druh je něco jako nezvaný host, který se u vás roztahuje, jako kdyby tam byl doma. U nás v Česku považujeme za nejvýznamnější invazní druhy bolševník velkolepý, všechny 3 druhy křídlatky a netykavku žláznatou. Takže začneme bolševníkem. Je to gigant mezi invazními rostlinami a zároveň jeden z nejnebezpečnějších. Dorůstá výšky několika metrů a nákladák by se v jeho lese mohl schovat celý. Vytváří obrovské listy a produkuje tisíce semen. A navíc dokáže vážně popálit lidskou kůži. Z vlastní zkušenosti vím, že nejohroženější jsou nohy, které si nejsnadněji i přes kalhoty poleptáte o šťávu posekané rostliny. Pokud bych si měl představovat krvelačné rostliny ze slavného románu Den Trifidů od Johna Wyndhama, pak právě jako bolševník velkolepý. Jako pamětník mohu potvrdit, že bolševník postupně z krajiny mizí. Dnes se setkáváme spíše s jedinci a skutečných plantáží bolševníků je již naštěstí po skrovnu. Jednu z nich, skutečně hutnou, můžete vidět v Rajově u Mariánských Lázní. V jedné české studii vědci porovnávali břehové porosty zasažené bolševníkem. Na nezasažených plochách našli v průměru 13 druhů rostlin. Tam, kde dominoval bolševník, už jen 7,5, to je pokles druhové rozmanitosti zhruba o 40%. Při pohledu do nitra našeho bolševníkového lesa se chce tvrdit, že to číslo musí být ještě větší. A podobný efekt mají i další invazní druhy. Záběry do prostřed lesa křídlatkového ukazují, že se tam nevyskytuje již nic dalšího. Křídlatka japonská, sachalinská a česká. 3 druhy, které se v praxi chovají velmi podobně, přiznám se, že je nerozlišuji. Na první pohled vypadá nenápadně, jenže její oddenky dokážou prorůst hluboko do půdy až do hloubky 1 metru. Rostlina dokáže prorazit i asfalt. Likvidace křídlatky je běh na dlouhou trať. Němci se prý dokonce zdráhají vložit ji do svého seznamu, protože ji mají už příliš a vůbec neví, jak ji efektivně zlikvidovat. Spočítal jsem si, že musí v sezóně růst rychlostí i více jak 5 cm za den. Kdyby křídlatka závodila, vyhrála by i maraton bez rozcvičky. Netykavka žláznatá. Krásná a zároveň velmi efektivní invazní rostlina. Taková půvabná teroristka mokřadů. Bohužel se jí daří úspěšně vytlačovat i naší původní netykavku nedutklivou. Během pobytu podél Ohře jsem pozbíral podklady o její barevné variabilitě. Na březích potoků a řek dokáže během několika let vytvořit souvislé porosty a vytlačit původní vegetaci. Její semena se šíří doslova výbušně. Dotknete se jí a vystřelí semínka. Je to takový přírodní katapult, semenomet. Když to budete zkoušet, raději dávejte přitom pozor na oči. Při práci na břehu Ohře jsem narazil na další oficiálně uznané invazní rostliny. Mnohé z nich začínaly jako okrasné nebo užitkové rostliny a skončily jako problém krajiny. Trnovník akát. Doopravdy rychle se šíří, má v oblibě suchá stanoviště. Jeho dřevo patří k nejodolnějším.
Je to úspěšná pionýrská rostlina, jak ukazuje pohled na nově odtěžené skalní stráně v Kyselce. Slunečnice topinambur. Pěstuje se v zahradách jako chutná a zdravá potravina. Jenže pak ho prostě někdo zde v Karlových Varech vyhodil se zbytky po sklizni ze zahrady. Ostatní udělá vhodné prostředí a vodní proud. Lupina mnoholistá neboli vlčí bob. Vytlačuje původní luční druhy. Pozor, je jedovatá i pro dobytek. Zlatobíl kanadský. Na jedné takové louce u řeky si ukážeme důsledek špatného managementu této rostliny. Louka se posekala ve stavu pokročilé zralosti rostliny a posekané se nechalo na louce ležet. Výsledkem je Zlaté moře. Javor jasanolistý. Dnes na něj narazíte běžně při procházce kolem Ohře. A původní záměr byl asi jen obohatit lázeňské prostředí v Karlových Varech o další exotický strom? Netýkavka malokvětá. Jedná se o zcela nenápadnou rostlinku, ovšem kolem Kyselky jsou jí lesy již zcela zamořené. Rychlost jejího rozšiřování se může pohybovat až neuvěřitelných 25 km za rok. Vedle oficiálních invazních rostlin existují i druhy, které zatím na seznamu nejsou, ale už dnes se úspěšně šíří. Javor kalinolistý. Narazil jsem na něj prvně u Velichova, kousek dál jsem tam pak již našel kus lesa, který je tvořen výhradně tímto stromem. Dospělci byly obsypány semeny. A to je ve Wikipedii uváděn jako rostlina severní Afriky. Štětinec laločnatý. Další perspektivní člen seznamu invazních rostlin. Tuto kolonii jsem našel na jednom z Karlovarských ostrovů. Turan roční. Normálně hezká ozdoba zahrady a končí jako ohrožení přírody. Líčidlo americké. Vsadil bych se, že první rostlina tady na břehu u chatové osady zakořenila ze zbytku vyhozeného ze zahrady. Astřička americká. Její trsy jsem našel v Radošově. No a pak jsem potkal druhy, které také nejsou původní, ale zatím nemají snahu chovat se agresivně a škodit. Jako příklad uvedu pupalku. Dalším příkladem je pámelník bílý. Poznáme ho všichni podle bílých kuliček, se kterými jsme si jako děti rádi hráli. A aby to nebylo tak jednoznačné, invazní druhy rostlin jsou ale v něčem prospěšné. Jsou často medonosné a některé, například zlatobíl nebo křídlatka, jsou vítanou potravou hmyzu v pozdním létě, když nic jiného nekvete. Po několika letech strávených na březích Ohře by tento dokument nebyl úplný, kdybych opomněl tzv. Expanzivní, česky konkurenčně silné rostliny. Ne každá rostlina, která snižuje biodiverzitu, je invazní. Existuje i skupina tzv. Expanzivních rostlin. To jsou rostliny původní, ale pokud chybí pravidelný management, například na březích řek, v nivách nebo na opuštěných loukách, dokážou se chovat velmi podobně jako druhy invazní. Typickým příkladem je kopřiva dvoudoma. Je původní, ekologicky významná, ale v prostředí bohatém na živiny dokáže během krátké doby vytvořit souvislé porosty, ve kterých má jen málo jiných druhů šanci přežít. Klidně před soudem dosvědčím, že je ochotná se spolčit s dalšími expanzivními rostlinami, s vlačcem a svízelem, a pak tam již nikoho dalšího nepustí. Svlačec je liána našich břehů a okrajů porostů. Popravdě jsem nenarazil na místa, kde by tento plevel dominoval, ale třeba s kopřivami tvoří husté porosty a společně vše ostatní udusí. Svízel přítula. Ten využívá oporu jiných rostlin. V hustých porostech se chová jako živá síť, která brání růstu a klíčení dalších druhů. Přestože má krátký životní cyklus, výsledky jeho působení jsou devastující. Když koncem srpna zasychá, zůstává pod ním pustá zem a s ohledem na pokročilou vegetační dobu již žádný jiný rostlinný druh zbytku sezony nedokáže využít. Chrastice rákosovitá. V mokřadech tvoří jednolitá společenstva. Mě zaujala taková perlička, že chrastice rákosovitá obsahuje halucinogen podobný slavnější dost vyhledávané peruánské ayahuasce.
Chrastice rákosovitá je původní mokřadní tráva, ale ponechána sama sobě vytváří rozsáhlé, druhově chudé porosty. Abychom si rozuměli, cílem není kopřivu nebo třeba chrastici vyhubit. Cílem je udržet rovnováhu. Pestrá krajina vzniká tam, kde mají prostor různé druhy, ne tam, kde jeden druh ovládne vše. U invazních i expansivních druhů je společným jmenovatelem často člověk. Nedostatečná péče o břehy vytváří ideální podmínky pro několik málo dominantních druhů. Invazní rostliny nelikvidujeme proto, že by se nám nelíbily. Likvidujeme proto, že ničí biodiverzitu, vytlačují původní druhy a mění fungování celých ekosystémů. Každý druh rostliny nebo živočicha je nositelem jedinečné informace. A dokonce čím méně jedinců v krajině máme, tím víc těchto informací nenávratně ztrácíme. Je to jako kdybychom pálili unikátní tisky knih, které jsme ještě ani nestihli přečíst. O způsobu jejich likvidace třeba někdy příště. Nebo si zopakujte všechny mé předchozí díly, tam jsem o tom mluvíval. Ale zásadní poselství je, nejde jen o boj s jednotlivými druhy invazních rostlin. Jde o péči o krajinu jako celek.